zase a tohle to je kostná dne, dámy a pánové, máme tady Čenga, máme tady DBS, máme tady hudbu, máme tady lidi, máme tady anděli, tak bývá jenom jedna jediná věc, po, pojedem dále, po, pojedem dál, po, pojedem dále, pojedem dál. Letající koberec, yeah. Sakra to je věc, tak nasedám a letím k vám. A zarymuje vám. Pár slov o tom, že na světě je taky dobře, když mám rodinu, když mám kamoše, když máš prachy a to byt, když mám svou holku, které můžu říct, o co jde, tak je to v pohodě, život nenechej náhodě, že mi věř, že můj koberec má žlutou barvu a v tomhle tom stavu už odletám a přivítám DBS 7.6. Takhle čichni, yeah! Letající koberec, jestli chceš, tak nabíj a leď, ale hlavně zvedni zadek a hned teď na parket vled, neseď jako jen z těch, co jen sedí do blba, hledí, přestože moc dobře vědí, kam teďko ten latajoucí diva na Turim, latami odkryvám různé kraje i situace v Turích sám mě rád bývám, jako čas být teraz, tak když je rozplývám. I povolí, svojom govom kývám, do rytmu bytu, měšaný s dělným oparem, rytmy slova, ty abstrakce tvořím své pare, pýtaš či pale, inačej, co mám při v tom pale, přeče v den čavale, o zíčka nehulím, no ale, od jutra ně pale, znám hodně lidí, kteří tohle tvrdí stále, ale jejich hododání je kurevsky malé. No nic, tak popojedem dále. Po. Co? Po. Popojedem dále. Dobrý večer, dobrou noc. Vítám všechny tady ve studiu, vítám všechny doma u televizních obrazůvek. Hip-hop, rap, beefy a beaty bude dnešní téma dnešní noci. Taky Andělé, k tomu se dostaneme, ale nejdřív na začátku hned představíme, kdo sedí u stolu. Vemte mikrofon a představte se. Ze Super Crew a Dix. Já jsem Gypsy, actor of Syndrome Snob, ale... hlavně muzikant, zpěvák a dokonalý člověk. Lucretius Čenkyš, rapper, tanečník, kickboxer. Ahoj. Čau. Já jsem Fajný Sudek z Karviné, DBS a.k.a. David. Jo, já jsem Supa, jsem z moje reči, zo Slovenska. Moja reč je tak kru. Čau. Čau. A top, já jsem Vec, a.k.a. Svatý kapr. Michadelík mu na reč tuto dosu pomohli. Uslyšíme. Já jsem Daný z Two of Us. Ondřej taky Two of Us. Two of Us. Tak doplním, představím a doplním jenom informaci, že samozřejmě je tady Markéta, je tady Honza, který se budou starat o komunikaci s váma u televizních obrazovek doma. Je to velmi jednoduchý, buď přes web, prosím vás na noční chat, ne na kontakt na noc s Andělem, protože ta je ke mně do schránky a ta je teď mrtvá. Takže, protože jsem tady. Takže přes noční chat posílat otázky na chat, anebo přes mobilní telefon SMS-kou. Je to poměrně velmi jednoduchý, znáte to, takže můžete rozpoutat zejména cokoliv. Je taková poznámka. Česká televize hlídá češtinu, že jo, perfektní. Tak kdybychom překročili nějak to, tak mám tady takovou věcičku. To je takzvaný pípák, který, jako když překročí to totálně, to tak to vypípnu. Doufám, že jste rozcvičený.
Uvidíme, jak je Honza rychlej. Tak, ještě musím představit Jazzyho, který sedí vzadu u gramofonu a bude v průběhu dnešní noci hrát, což uslyšíte zejména asi vy doma, nevím, jak to bude, jestli to bude slyšet tady, to nevím, to nevím, jak to pochystaný, ale v každém případě Jazzy se bude starat o muziku během jednotlivých živých představení.